Západ nemá jinou možnost, než razantně dozbrojit. Bude nutné ve východní Evropě rozmístit sofistikované zbraňové systémy. Říká muž, který přiznává, že se totálně mílil. Já byl mimochodem proti cizím vojskům na našem území. Teď jsem zcela změnil názor. Potřebujeme tady vojenské základny. Nemůžeme Putinovi vůbec věřit. Konec citace. Spoluautor knihy Dějiny Ukrajiny, historik, profesor Jan Rychlík. Mým hostem vítejte. Dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus. Pane profesore, vy jste řekl mimo jiné, že Putin dnes nemůže garantovat vůbec nic. To znamená ani žádnou smlouvu s Ukrajinou. Vždycky tam musí být ještě další partneři v té smlouvě, je to tak? Přesně tak, protože e, mezinárodní smlouvy vyžadují vzájemnou důvěru a ta tady chybí. Tak a pokud by Rusko takovou smlouvu eventuálně mělo podepsat, tak by i ty přidružené strany a o těch se ještě neví, které by to vlastně byly, ale tak by museli přijít s návrhy záruk, které by se líbily Rusku. Je to tak. Je to tak, nemusí se líbit, Jde o to, aby tedy Rusko podepsali. s nimi souhlasilo. Tak líbit se nemusí, A líbit se nebudou, samozřejmě. Tak dovedete si představit případné záruky západu, na které by Rusko přistoupilo? To neumím odhadnout, ale je to otázka poměru sil. Pokud ještě se zesílí sankce a pokud Rusko na Ukrajině alespoň v těch pozemních bitvách prohraje, tak pak si to dovedu představit, protože Putinovi nic jiného nezbyde. Já si dokážu představit záruky podobné, jaké měla Belgie před rokem 1914. Jak známo, Velká Británie byla jedním z garantů belgické neutrality, a když ji Německo porušilo, tak Velká Británie vstoupila na ochranu Belgie do války. Taková neutralita má smysl. Nicméně, asi nutnou podmínkou by musel být, a teď se s vámi spíš diskutuju, by muselo být to, aby třeba Západ rozmístil nějaké své zbraňové systémy těžkého kalibru na území Ukrajiny, nebo si myslíte, že nic takového by k tomu, k dosažení té relativní bezpečnosti Ukrajiny být nemuselo? Já nejsem vojenský odborník, já mám jen omezené vojenské vzdělání, které mě poskytla vojenská katedra Univerzity Karlovy za minulého režimu. Nicméně, myslím si, že to není nutné. Stačí, když zbraňové systémy budou v těch státech, které jsou na východním okraji Severoatlantické aliance. Mimochodem dnes Zrovna přišla zpráva, že finská vláda už netrvá na referendu o vstupu do NATO, protože je jasné, že vstup má podporu 62 občanů. Takže je možné, že Finsko vstoupí do NATO a tím samozřejmě ta situace by se velice zlepšila, protože kolem Ruska by byl nový kordon sanitér, který dává záruky, že Putin. Už se neodváží nějakého dalšího dobrodružství. No, ale na druhou stranu zase existují názory, že vstup Finska do NATO toho Putina ještě víc rozlítí do běla, že se stane, jak se hezky česky říká, tuplem nepředvídatelný. No? Já si myslím, že Západ dělá velkou chybu, že se Putina bojí. A to je zásadní chyba, protože když se podíváme na ruské dějiny, tak ruským vládcům vždy imponovala síla. Ten, kdo byl slabý, s ním se nikdy nebavili. Já sám e, jsem v kontaktu s některými tedy ruskými kolegy, mají různé názory. Jeden z nich mě s lítostí napsal, že česko-ruské vztahy jsou na nule. Já jsem mu odpověděl, že. E, Vztahy s putinovským Ruskem nepotřebujeme, že jsou nežádoucí a že konec konců jistě Rusko vůbec nezáleží, jaké má vztahy s Malou Českou republikou. Ale se Severoatlantickou aliancí jako celkem, pokud bude pevná a silná, tak jsem přesvědčen, že Putin to nakonec zkousne. Ono o nic jiného nezbyde. My se pořád bojíme války, Abychom nebyli zataženi do války. Nikdo válku jistě nechce. Člověk, který chce válku je případem pro psychiatra. Ale na druhou stranu si musíme uvědomit, že mír není alfa a omegou všech věcí. Já bych tady ocitoval známý projev polského ministra zahraničních věcí Josefa Beka v sejmu, když hrozil německý vpád. A řekl: Ano mír je důležitá věc a naše pokolení si mír zasluhuje, ale jsou důležitější věci, a to je svoboda. A lidská důstojnost. Toto by se dalo tesat do kamena, je to aktuální i dnes. A říkáte tím, pane profesore, že Západ západěla strategickou chybu, když vojensky už dávno nevstoupil na Ukrajinu? To neříkám, ale měl by jednat ofenzivněji a dát Rusku najevo. Nechceme s vámi bojovat, ale pokud nás vyprovokujete, tak se nebudeme bát vojensky zasáhnout. Když má být válka, tak je lepší, když bude teď než když bude až za rok nebo za dva, protože Rusko do té doby by zesílilo. Je to stejná situace jako nacistické Německo v roce 38 a 39. Říká profesor Jan Rychlík, můj dnešní host. Pane profesore, existuje v Rusku vůbec schoda na tom, co je to vítězství a co je to prohra? Já si myslím, že ne, ale dnes pochopitelně je velice těžké zjistit, co si myslí Rusové, jaká je skutečná podpora Putina a jeho politiky, protože už tam nejsou svobodná média a lidé už se bojí. Musíme si uvědomit, že oni mají zakořeněný ten strach ještě z doby sovětského svazu, takže veškeré průzkumy jsou víceméně problematické. A já jsem se setkal s názorem zase některých mých ruských přátel, s názorem, který sdílím. Že v Rusku, se, že Putin vede dvě války, jednu proti Ukrajině a druhou proti ruské občanské společnosti. To my tady v Čechách a vůbec na západě nevidíme. A já se obávám, že vítězství Ruska na Ukrajině by znamenalo totální porážku nejen Ukrajiny, nejen ohrožení nás všech, ale především zašlapání do země těch zbytků ruské občanské společnosti, které tam jsou. No tak část té občanské společnosti už tam není, ta už odjela, pokud se nemýlím. Přesně Takže tak. je otázka, kolik tam e, takových lidí vlastně čas bylo. Protože jenom když se podíváte na ty poslední průzkumy, které dělala Levada Center, tak to myslím, tak prostě ten podíl Rusů, kteří fandí Putinovi, stále roste v době téhle války, v době těhle masakrů, tak Putin jde nahoru. Ono to tak za války bývá, ale já bych zase toto nepřeceňoval, protože já teď řeknu něco, co bude znít jako hereze. Lidé si nejsou rovni v tomto. Je něco jiného, když něco říká člověk od někač z Omska, který nikdy nebyl dále než za hranicemi okresu, necestuje do ciziny, nemá přístup k informací a stará se sám u sebe. To není až tak důležité, protože nevíme, zda to říká skutečně ze svobodné vůle. To je jako u nás, když dělníci někde v kablu Odsuzovali antichartu, kterou nečetli. To má nulový význam v diktatuře. Čili jste optimista ohledně té ruské společnosti? Vy si myslíte, že je v podstatě lepší, než jak vykazují veškeré údaje? Já v to doufám, ale zase já kontakty, které tam mám a o kterých tady hovořit, příliš nechci pro bezpečnost těch lidí samotných si uvědomuji, že se stýkám jenom s určitým segmentem ruské společnosti. A jeden mě otevřeně napsal, že si přeje, aby Rusko na Ukrajině prohrálo, protože vždy v dějinách Ruska to bylo tak, že když Rusko prohrálo nějakou válku, tak se uvnitř hnuli ledy a nastalo období reform. Když nějakou válku vyhrálo, nastalo utožování šroubů. Čili porážka ruské armády na Ukrajině by byla i e, dobrem pro Rusko a především pro tu občanskou společnost. E, leč k takové porážce máme ještě hodně daleko, jak se zdá. E, to, co dneska Rusko vydává za e, přemístování sil a změnu orientace té války směrem na východ Ukrajiny, jiní nazývají ústupem. Tak já se ptám, jak to vidíte vy jako historik? Bohužel tady hrozí jedna věc. Jak se říká, jsou dobré zprávy a špatné zprávy. Dobrou zprávou je, že Putin rezignoval na možnost ovládnutí celé Ukrajiny a dosazení nějaké loutkové vlády v Kijevě a z toho, aby z Ukrajiny bylo druhé Bělorusko. A pak je tady ta špatná zpráva. Koncentroval se nepochybně na to, aby ovládl ten pás území podél Azovského moře a získal tak propojení pozemní na Krym. Což ale znamená, že Ukrajina by byla úplně odříznuta nejenom od Azovského moře, ale v podstatě i od Černého moře, protože jediný přístav, který ještě zbývá, je Oděsa a ta je zaminovaná, takže vlastně námořní doprava na Ukrajinu je nemožná. A bylo by katastrofou, kdyby ti, kteří pořád volají pomíru, přistoupili na to, že teď bude podepsáno příměří, když Rusko okupuje víc než 10 000 čtverečních kilometrů ukrajinského území. To je největší podmínkou, riziko, máte pravdu. Podmínkou musí být stažení vojsk na linii ze 24. února a pak se může o něčem smyslu plně jednat. Ono ostatně, já jsem přesvědčen, i kdyby Zelenský přistoupil na to, že se podepíše příměří a ta vojska tam zůstanou, tak proti sobě vyvolá obrovskou opozici uvnitř Ukrajiny, protože ti lidé to budou považovat za zradu. Bojovali jsme a teď nás házíte přes palubu ve jménu míru? To nejde. 24. únor by měl být základem jednání, a pak se může jednat o různých věcech, třeba i o Krymu. Já zase tady řeknu něco, co možná nebude přijat, to dobře. Chápu, že ta otázka Krymu je svým způsobem specifická, protože skutečně Krym tedy byl ruský od roku 1783, kdy ho Kateřina Veliká zůstala. Čili o tom se jednat může, ale teprve potom, kdy nastane status quo ante. Jasně. Čili už žádný epísment za žádných okolností s Ruskem Přesně tak. Je, mimochodem, ale vy jste byl sám e, docela velký zastánce epísmentu v průběhu uplynulých let a dekád. Je to tak? Je to tak. Tak a teď mi řekněte, jak se vám s tím žije dneska, když vidíte, já vím, že jste přiznal, že jste se mýlil. E, ne tak všichni, kteří se takto mílili, bohužel, ale e, jak se vám s tím žije, že jste jako historik který zná vlastně celé ty vývojové etapy a historické etapy v Rusku i na Ukrajině, takže jste na to skočil. Ano, dopustil jsem se chyby, já to uznávám, že se mi s tím těžce. A řeknu to otevřeně, cítím se podveden. Já nejsem voličem pana prezidenta Zemana, nikdy jsem nebyl, ale chápu, jak se cítí. Lidsky. Protože i když on je teda v jiné funkci, než jsem já, a má jiné možnosti a jeho slovo jistě více platí, nebo má větší dopad než to moje, tak lidsky s ním cítím. Protože asi se cítí podobně. Já tohle Putinovi a současné vládě Ruska nikdy osobně neodpustím. Jasně, ale jako historik jste musel přeci vidět, co k tomu vedlo. To byly vlastně jednotlivé majáky hlásící se. Budoucí velké agresy. Jak, jak jste tohle mohl přehlédnout? Já jsem to nepřehlédl, ale nedomníval jsem se, že Putin je tak šílený. Já samozřejmě žádné sympatie pro něj jsem neměl nikdy. Ale domníval jsem se, že uvažuje racionálně, že si musí uvědomit a že si uvědomuje, že Ukrajina je příliš velká země, že to je příliš velké sousto a že nikdo na světě nikdy nemá rád, když mu svobodu, v tomto případě svobodu v uvozovkách, přináší cizí vojsko na svých bajonetech. Že narazí na odpor a že bude mít velké ztráty a dostane se do izolace. Přesně to, co se stalo. Nevěřil jsem, že by byl tak tupý, aby toto si neuvědomoval. Proto já jsem ještě asi tři dny před vypuknutím války dával jedno interview, kde jsem říkal, že si dovedu představit a k tomu, že asi dojde k anexi, nebo tedy uznání, což je v podstatě to tež, protože tu samostatnost nikdo vážně nebere, tedy v Donbasu, čili těch dvou odštěpeneckých provincií Doněcké a Luhanské. Ale že si nedovedu dost dobře představit ofenzivu na široké frontě. No a vidíte, došlo k tomu. Říká profesor Jan Rychlík, historik, vy už jste zmínil tu ruskou izolaci, která teď vznikla. Myslíte si, že je to na léta nebo na dekády? To záleží, jak dlouho tam Putin bude. Dokud bude Putin u moci, tak je to na léta, no a protože může žít třeba ještě 10 let, tak je to nejméně těch deset let. Pokud by ho pán Bůh k sobě povolal, no tak samozřejmě ta izolace může skončit dříve. S Putinem není možné, aby se Rusko z té izolace dostalo. Já jsem našla jednu vaší větu o, o tom povolání nahoru, která zní, nechci tedy k něčemu vyzývat, ale v dějinách Ruska se často stalo, že nějaký vládce udělal nějaký opravdu velký karambol a dopadl špatně. Ano. Z vašeho pohledu, odchod tímto stylem pro Putina by měl ještě šanci to Rusko v těch proti nejbližší léta nějakým způsobem zmatořit? Otevřel by nepochybně prostor pro nějaké jednání, protože jednání skutečně vyžaduje jiné lidi a samozřejmě je tady námitka, že může přijít někdo, kdo bude stejný nebo ještě horší. No, no, ale důležité je, že bude po jiný. Julci, no, jasně, po no. přišel Putin, že? Důležité aby to byl někdo jiný, kdo <laughs> není prostě tak sprofanovaný. No, Já, je to jako ta stará židovská anekdota, když dovolíte, že pan Kohn přijde k panu Roubičkovi půjčit si milion. A Roubiček mu říká, ale Kohn, to milion to je spousta peněz, to není jen tak, jakou mě můžou dát záruku. A Kohn říká, slovo gentlemana. A Roubiček se zamyslí a říká, dobře, tak beru zítra v 10 hodin mě toho gentlemana přivedou. Tohle je to tež. Jasně. Profesor Jan Rychlík tady ve studiu se mnou v osobnosti plus. Víte, co by mě docela zajímalo, jakou roli v tom Putinově v vystupování hraje ta podpora ruské pravoslavné církve. Hraje to velkou roli? Nepochybně ano. Musíme si uvědomit, že pravoslavná církev obecně, my nemáme jednu pravoslavnou církev, ta není tak hierarchicky organizovaná jako katolická církev, že vždy pravoslavná církev je vázaná na stát. Ale v Rusku je to provázání historicky za to enormní. Už za cará doby Petra I. Yes. církev neřídil tedy patriarcha, ale svatý synod, a předseda svatého synodu byl součástí vlády, měl postavení ministra, což by si hovoří za vše. A teď po těch 74 letech persekuce všech církví, v tom i pravoslavné, to nové Rusko navazuje na tyto neprávě nejlepší tradice. A bohužel patriarcha Kiril je zcela ve vleku tedy státní moci, což vyvolává mimochodem problémy právě na Ukrajině, protože on je tedy stále ještě patriarchou e, veškeré Rusy, čili i malé Rusy a bílé Rusy, či Ukrajiny a Běloruska. A e, tam, e, tam vedle něj působí ještě tedy nyní sjednocená národní pravoslavná církev, ale ti e, vladikové, čili biskupové na Ukrajině s tím mají problém a e, v některých případech odmítají při modlitbě patriarchu zmiňovat, což znamená v podstatě další schizma, protože mu vypovídají poslušnost. Yes. A nehledě na to, že je návrh zákona na Ukrajině, který by tuto církev, či moskevského patriarchátu, vůbec na Ukrajině zakázal. Čili může se tato podpora ukázat jako hůl o dvou koncích, přičemž právě ten druhý konec ruskou pravoslavnou církev pořádně uhodí do hlavy. Víte, představujete si někdy jako historik, co se asi v tuhle chvíli nejvyššímu církevnímu hodnostáři Kirilovi, co se mu honí v hlavě, když tleská prostě masakrum civilistů v sousední zemi? Já nevím, co se mu honí v hlavě. Já nejsem pravoslavný, já jsem katolík. Ale jako křesťan si nedovedu představit, že jakýkoliv tedy vrcholný představitel jakékoliv církve, a především křesťanské církve, může toto s klidným svědomím říkat a pouštět do světa. Ale to, ať si vyřídí sám se s tím svědomím a tedy... Mimochodem... Uh, já ho nesoudím, ale myslím, že jednoho bude soudit historie a možná i jeho vlastní církev. Mimochodem, Kirill je patriarcha obvinovaný ze spolupráce s KGB taky během té sovětské éry. Co vlastně během této éry on prováděl? No v Spolupráce s KGB, tak to se týkalo prakticky všech těch vrcholných funkcionářů pravoslavné církve, ale on, on tehdy byl nějakým takovým jako tajemníkem pro uh, styky ruské pravoslavné církve se zahraničím, tak už z toho titulu je jasné, že musel být napojen tedy minimálně na zahraniční rozvědku. Ale on jako se stal vlastně patriarchou tím, že právě se vymezoval vůči různým liberálním směrům a jako Dbal na to, že jaksi naše církev je ta jedině pravá. Ruská pravoslavná církev je třeba mnohem konzervativnější než Bulharská pravoslavná církev. Mm, mm, I v takových víte, věcech, ale... že třeba v kostelích ženy musí stát odděleně že musí, nést, že musí nosit čátky. Zahle. To, to třeba v bulharské pravoslavné církvi není. Ale víte, to, že je Kirill ortodox, to je úplně něco jiného, než že prostě schvaluje masakry civilistů. To, to mně přijde jako u hodnostáře církevního naprosto děsivé. Já s tím naprosto souhlasím, ale říkám, Bohužel v ruské pravoslavné církvi to provázání se státem bylo spíš vždy církvi na škodu. Jsou známy případy, že ano, patriarcha za Ivana IV. se zepřel, taky špatně dopadl, ale většinou právě tam církev víceméně tedy poslušně státu sloužila. Profesor Jan Rychlík, mým dnešním hostem, hostem osobnosti, plus vy už jste zmínil, pane profesore, že e, řadovým rusům historicky prohraná válka e, vždycky pomohla. E, poslední ruská, respektive sovětská prohraná válka byla Afghánistán. Ano, v Afganistánu já nepočítám válku v Čečensku, což byla válka vnitřní, hmm, protože... Hmm, hmm. Ne, ale potom v Afganistánu ale... to je zajímavé, protože v roce 89 skončila ano. a v roce 91 sovětský svaz padl, zanikl. A poté, co zanikl sovětský svaz, tak to byla vlastně jakoby první liberalizační vlna která se na území dnešní ruské federace objevila. Takže říkám to dobře. Říkáte tak, ta liberalizační vlna už nastoupila na sklonku Gorbačova, řekněme ty poslední dva roky, ale já bych chtěl říct právě proto, já si Michaila Sergejeviče Gorbačova velice vážím. Myslím, že to je jeden z největších ruských státníků 20. století, byť ho dnes rusové nenávidí. Ale tady se naskýtá slova z evangelia: Bože, odpustím, protože nevědí, co činí. On si uvědomil, že v tom Afganistánu jaksi nemůžou vyhrát, a podíval se realitě do očí a ta vojska odtamtud stáhl, ačkoliv za to nic nedostal. Stejně tak, když viděl nakonec, že tedy. Udržet po baltí není možné, tak se k tomu postavil čelem a i když nerad, a i když došlo k zásahu armády ve Vilniusu, tak nakonec to akceptoval. To musíme ocenit. Jasně, a mimochodem, viděl jste ten dokumentární film toho ano, ukrajinského režiséra, jehož jméno mi vypadlo o Gorbačovi A jestli jste ho viděl, jak říkáte, nebylo vám ho líto? Je mělo velice líto, hmm. ale velcí reformátoři většinou nekončí dobře. Ale já si myslím, že jednou historie ho ocení. E, poté, co sovětský svaz zanikl, mimochodem ten sovětský svaz, na který dodneška vzpomínají někteří rusové s velkou nostalgií, tak se, už jsem to naznačila, tak se spousta těch liberálních věcí udála. Co bylo tehdy pro Rusko, vlastně pro Rusy, ne Rusko, pro Rusy jakoby největším uvolněním. Tak největším uvolněním jistě bylo, že byla náhle svoboda tisku, svoboda pohybu, mohlo se cestovat do zahraničí, svoboda podnikání. Problémem je, že Rusko na to nebylo připraveno, nemělo dostatečně silnou střední třídu, a za Jelcina došlo k rozpadu veškerých státních struktur, to znamená stát vlastně přestal fungovat. Nefungovala policie, nefungovaly úřady. Dodnes rusové to označují, promiňte mi ten výraz, cituji, Jelcinovský bordel. A v této situaci, je to obdobná situace jako v Německu v době velké hospodářské krize. Přijde někdo, kdo je silný, charizmatický, a zavede jakýs taký spořádek. Tím si Putin získal jak jaksi oblibu. Přesně, přesně na to jsem se chtěla zeptat. Ono to vypadalo tehdy jako kdyby Rusům vlastně ta svoboda, kterou nově dostali, takže jim je dost jedno. Protože poté, když režim utužil s Putinem, tak vlastně nikdo se nespouzel, nebyly žádné demonstrace, výkřiky, prostě nic. Rusové to zkousli, říkám to dobře. Říkáte to dobře, podívejte se, já jsem se svými přáteli v roce 2018 podnikl cestu do Vladivostoku po Transsibírské magistrále, po stopách legí. Jeli jsme tři týdny vždycky po částech. A když vidíte ty obrovské prostory, kdy jedete celý den a vidíte jednu vesnici někde v Tajze, no tak samozřejmě si položíte otázku, jestli pro tyto lidi, kteří eh, nikdy nebyli v nějakém velkém městě a jejich jediný kontakt se světem je televize, kterou ovládá stát, no tak jestli pro ně to, že najednou mohli cestovat a najednou mohli psát do novin a vydávat knihy a kritizovat vládu jestli to, a chodit svobodně volit jednou za čtyři roky, jestli toto pro ně skutečně byla nějaká hodnota, když na druhé straně se rozpadly kolchozy, zavřeli továrny a oni neměli co jíst. To je stejný problém jako u nás třeba sudečtí Němci ve 30. letech. Ona se na to zapomíná, ale až do roku 35 hegemonem politické scény nebyly nacisté, byla to německá sociální demokracie. No ale když potom tady byl milion nezaměstnaných, no tak samozřejmě a bylo tady to lákadlo, plná zaměstnanost jako v Německu, tak se přeorientovali. S tím Jelcinem a Putinem je to úplně to tež. Historik, profesor Jan Rychlík. Děkuju. Děkuju. A pěkný den vám přeje z plusu Barbara Tachetí.